Přátelé, já vás zase zdravím u té sobotní myšlenky. Máme před sebou třetí neděli postní. Ten čas opravdu kvapem letí. Už se dostáváme k polovině postní doby, ale ještě není všechno ztraceno. Nebojte se. Máme před sebou typický text, který zase docela známe. Je to souvislost s tím, kde se já vlastně teď nacházím, protože za mnou vidíte kostel, tedy chrám. A budeme si číst o tom, jak Ježíš vyhání důtkami, které si vyrobí směnárníky a prodavače těch různých holubů, ovcí a bíků. Je to velice zajímavý text. Spousta látky by o něm šla říct. Já se nechci do toho příliš zaobírat. Evidentní je, proč tenhle ten text je teď v třetí neděli postní, protože nás chce malinko připravit na Velikonoce. Ano, říká se tam, když se blížily svátky velikonoční, a říká se tam o tom, že zbořte tento chrám a ve třech dnech jej postavím, což Ježíš říká o svém zmrtvých vstání. Tedy máme se připravit na to podstatné, na co se vlastně celou tu dobu chystáme a soustředíme, na Ježíšovo zmrtvých vstání. Je tam mnoho dalších věcí. Už jen to, proč Ježíš jako vyhnání těch směnárníků z chrámu v Janově evangeliu dělá jako první skutek, ke kterému on se rozhodl sám ze své vůle. Protože těsně předtím čteme o proměnění vody ve víno, ale k tomu ho ponoukala ta jeho maminka. Tedy Jan umisťuje tuhle epizodu na začátek svého evangelia, kdežto všichni ostatní evangelisté to dávají až ke konci, těsně předtím, než Ježíš bude odsouzen. To jsou zajímavé detaily, ale těmi se nechci tady zaobírat. Já bych chtěl pojmout tento úryvek evangelia malinko jinak. Určitě víte, že pro slovo láska se v řečtině používá několik výrazů. Ale možná nevíte, že pro slovo chrám se v řečtině používá několik výrazů. A všechny ty tři výrazy jsou obsažené v tomto úryvku, který my si budeme teď v neděli číst. První je chrám jako prostor, jako budova. Je to slovo hieron. A tohle se používá několikrát v tomto úryvku, protože ten židovský chrám byl opravdu prostranství, bylo to nějaké nádvoří, byly to nějaké budovy. No a myslím si, že tohle může být i pojetí mnohých z nás. Kdy chodíme do chrámu jako do budovy. Musíme navštívit nějaké místo, například v neděli, abychom nějakým způsobem dostáli třeba povinnosti a abychom žili jako křesťané. Chodíme prostě do budovy, do kostela. Ježíš ale nekončí tady u tohoto pojetí a mluví dál. Nedělejte z domu mého otce, oikos, dům mého otce. Ježíš povyšuje prostor na dům otce. A tohle to už můžeme znát, především my, kteří chodíme do kostela ne jako do budovy, kam tedy se musíme transportovat a nějakým způsobem tam strávit 60 minut. Když ještě dobře, tam Mši svatá nedělní má těch 60 minut. Ale když si uvědomujeme, že to je příbytek, kde přebývá samotný Bůh, kdy ten chrám je opravdu nějaký speciální, výjimečný, vyčleněný, svatý, sakrální, jak to budeme nazývat, prostor. Kdy se zde opravdu můžeme setkat s Bohem. Ale Ježíš jde ještě dál. A mluví o chrámu jako naos. Ale Židé to nepochopili. Protože když mluví o chrámu jako o naos, mluví o sobě. O chrámu svého srdce. Nebo bychom možná to přeložili jako svatostánek. Tedy je to chrám, který on je schopen postavit ve třech dnech. Možná se vám to zdá jako blbost, to, o čem tady mluvím, ale mně to přijde vlastně hrozně důležitý, protože v tomto pojetí, tedy ten nejdůležitější termín, který Ježíš používá pro chrám, tak není závislý na budově, na zdech, ale závislý na srdci. Je závislý skutečně na člověku a co se v něm odehrává. Jestli zkrátka dokáže si ve svém nitru vytvořit chrám, tedy prostor,
Hieron, ve kterém je dům otce, oikos, a který Ježíš může znovu vybudovat, naos. A myslím si, že tohle může být určité pojetí, které nám malinko může umožnit, jak si pochopit, jakou dobu prožíváme, protože my opravdu žijeme bez hieron. Nechodíme do kostela, nebo spíše neodehrává se už ten náš život v tom kostele, v té budově. Ano, můžeme chodit do kostela jako do toho oikos, kdy třeba se postavíme dozadu, chvíli navštívíme ten kostel a nějakým způsobem se v něm setkáme s Bohem. Ale to není potřeba. V tom nejdůležitějším slova smyslu, ten nejdůležitější chrám máme po každé sebou a to je naše srdce. To je ten naos. A k tomuhle bych nás chtěl soustředit v této době. Abychom nostalgicky stále nevzpomínali, jak to bývávalo kdysi. Jak jsme ještě mohli chodit do toho kostela. Jak jsme se mohli setkávat s tím Bohem. Ale abychom využili příležitosti, které nám Pán Bůh i skrze tuhle bolestnou zkušenost nabízí k tomu, abychom kultivovali víc a víc ten chrám, který máme neustále u sebe a to je to naše srdce, ve kterém se můžeme setkávat s Bohem. Až se to zase, řekněme, tohle období přejde a ono jednou přejde, zase budeme vrženi do systému bohoslužeb. A už to bude mnohem těžší si uvědomit tady tu rozdílnost tady těchto pojetí. A zase budeme neseni tím, že se transportujeme, že se třeba jednou za týden setkáme s tím Bohem tady v tom kostele. Ale někdy se může stát, že to naše srdce bude netknuté. A v tom si myslím, že je určité poselství i tady této doby. Možná to je složité, to, co říkám, ale přijde mi to na výsost symbolické, když tak budeme číst tenhle ten úryvek Evangelia. Tak možná se na to můžeme malinko zaměřit. Přátelé, mám pro vás několik ohlášek. Není to nic aktuálního, ten mod zůstává stále tak, jak je. Jenom opravdu chci upozornit na to, že je nutné se přihlašovat na večerní bohoslužby, a že přístup do kostela opravdu z důvodu stavu, který prožíváme, mají pouze ti, kteří jsou přihlášeni na bohoslužby, tak to je určité upozornění. Ale především bych vás chtěl nějak soustředit na ohlášky po nedělním mši svatém. Protože tam především bude Julinka s Flíčkem mít velice speciální úkol pro děti. Děti, já doufám, že opravdu splníte to, co pro vás Julinka s Flíčkem připravili, protože to je opravdu něco mimořádného. No a další skupinou, ke které bychom chtěli zítra promluvit speciálně, jsou manželé do 50 let věku, kteří patří do naší farnosti. Tedy i fyzicky mám za to. Nebudu říkat víc, jenom pokud nejste pravidelní návštěvníci nedělních online bohoslužeb, mrkněte se, milí manželé, do 50 let farnosti Brno, Žabovřesky, to nemusí být jen jako, že bydlíte v Žabinách, ale že sem třeba dojíždíte i z delších destinací, protože to, co bychom vám chtěli nějak nabídnout, mám za to, že je velice důležité. Zní to tajemně pravděpodobně, ale no, uvidíte zítra sami. Tak to je asi tak všechno. Všechny vás zdravíme tady z komunity. Já doufám, že to počasí, které teď máme, to znamená to sluníčko, sice ještě zimu, bude neustále pokračovat, protože nám to evokuje jaro, už přicházející naděje, protože můžeme vyrazit i ven do přírody. Klidně putujte s námi, stále ještě putování za světlem.cz funguje. Už jsme navštívili několik destinací, jestli to neznáte, mrkněte se na to. Ale především vám chci za nás za všechny popřát požehnanou třetí neděli postní.